Nazdar Draku, vítám tě u nového videa. Dneska tu máme Ask, kde budu odpovídat na nejčastější dotazy, na které se mě ptáte, a že jich není málo. Tahle verze bude poněkud YouTube friendly, takže pokud byste chtěli nějakou peprnější verzi s ostrýma otázkama, tak mi napište do komentáře a můžeme to udělat tak, že jeden den dám na svoji story zase tu možnost, kde se mě můžete na něco zeptat a potom bychom si na to odpovídali na ty Instastory. K jedný z těch otázek, ke který se budu dneska vyjadřovat, budu mluvit vlastně i o tom, proč teď nemůžu dělat content, jaký jsem dělal předtím a jak by se to dalo vymyslet, jaká by tam mohla být nějaká alternativa. K tomu se mi určitě pak taky vyjádřete do komentářů, rád si to přečtu. No nic, teď už nechci zdržovat, pustíme se do vaření a potom budeme odpovídat. Jdeme na to. Ještě jednou nazdar Draku, nacházíme se v kuchyni s tímhletím skvělým rámenem, ale není to tak, že bychom si tenhle ten rámen měli dát samotný. Nejdřív si k němu musíme udělat nějakou, dejme tomu přílohu, v uvozovkách možná i hlavní jídlo. Proto tady mám tyhle ty kuřecí prsní řízky. Chápeš? To je s prsou tohle. Koupil jsem si tady tu speciální sadu. Můžeme se podívat, co v tom je. Je v tom nůž a je v tom bodák. Je to bodák, kterým budeme to maso obracet potom, až bude na té pánvi a bude se vařit. Tak, maso si musíme nakrájet. Nůž vyndáme opatrně, aby nám nepřeříz tady to poutko, co v tom je. A jdeme na to. Trvalo to trošku díl, než bych chtěl, kámo. Bude nám stačit jedno maso, ty ostatní potom uvaříme mimo video. To maso potřebujeme trošku omejt. Nevím, proč se to dělá, ale řekla mi to máma. Ano, máme tady hrozně moc umytý maso. A potom odřežeme tady ty kousky, které se nám moc nelíbí, protože ty by v tom jídle nebyly dobrý. Jo, tady máme ten kousek, jdem se ho zbavit. Kousek jsme dali pryč, odřezali jsme ještě nějaký tlustý části, který tam nechcem. Vidíš, jak se mi v tom takhle ten prst roztejká, není to úplně dobrý, asi by to nebylo dobrý k jídlu. Tady máme nějaký další takový části. A teď to maso potřebujeme zmenšit, aby nám na pánvi nenabobtnalo a nebylo dvakrát větší, než je teď. To znamená, já ho vezmu normálně reálně tady někde v půlce, začnu řezat přímo do něj a najednou máme... dvě masa. Najednou máme dokonce tři masa, nevím, jak se mi to povedlo, jsem úplně zázračnej. Takhle ty masa uděláme. Z každé strany tak na 4 minutky, potom si to ještě trošku nařežeme, aby to bylo fakt dobrý. Vezmeme pánev, na tu si dáme trošku oleje, rozehřejeme to takhle. Chodem, ten olej na ní ještě není, jo, abyste věděli. Na ní dáme trošku oleje, používám slunečnicový olej. Kdo by to byl řek? Ten tam nahodíme, počkáme, než se to rozpálí a jebneme tam i to maso. Dáme tam toho oleje pořádně moc, nebudeme se bát vůbec šetřit. To je krásně mokrý, co? Mimochodem, jak se vám líbím? Myslím, že je to v pohodě, dejte mi vědět do komentářů, co si o tom myslíte a jestli si mám vzít do dalšího videa zase nějaký takový to oblečení, co klasicky nosím, což je tohle. Ani jsem to nestihl doříst a olej už se nám tady úplně škvaří, takže tam nahodíme to maso, dokud můžem. Hele, jedno, druhý, a opatrně třetí, trošku mě to popálilo. Jestli se ti líbí tohle video, tak dej like, komentář. A nebo ho sdílej se svými kamarády, kteří neumí vařit, já je moc rád něco naučím. Můžeme se podívat, že maso už je v oleji, je ho tam hrozně moc, navíc to maso do toho pouští ještě šťávu, takže se to trošku topí, ale to nevadí, ono ve výsledku to bude stejně dobrý. Dáme si na něj ještě sůl, nějaký takový klasický věci, co se na maso dávají, a na minutce odjedeme 4 minuty. Začínáme teď. Kuře. Dává se na kuře. Máme to nakořeněný, vypadá to celkem dobře, uvidíme, až se to udělá. Minutka už nám jede, jak jsem říkal. Krásně to voní, doufám, že to bude dobrý. Mega dobrý, strašně moc dobrý, doporučuju. Jestli to váš lokální Vietnamec má, doporučuju. Je to geniální. Je to vidět? Jo. Líbí se ti to? Chceš ještě? Začíná nám to zvonit, uběhly 4 minuty, to znamená, že teď maso opatrně otočíme. Ještě zatím nevím, jak to udělám, protože to neumím. Vždycky mě to hrozně poseká. To ani nevypadá, že to je udělané popravdě, ale jako myslím, že to bude moc dobrý.
Au. Jau, ono to stříká na mě. Au, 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 au. Vrát se. Au, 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 au. Tak. Au. Povedlo se nám to, už to tam je. A teď už jenom čekáme, až se dodělá druhá strana, potom to jdu okamžitě jít. Teda, ještě si uděláme jednu věc a to jsou krevety. Jo, mimochodem pro všechny lidi, co máte gastronomky a vysoké školy života, nechte mě bejt, já maso normálně nedělám. Takže ten výsledek za ten neručím, nejsem s tím 100% spokojený. Není to žádný můj produkt, který bych někomu chtěl prodat. Tohle je to úplně mastný. Zapomněl jsem nastavit minutku, takže ji dáme tentokrát jenom na 3 minuty. Doufáme, že to bude stačit. Já nevím, jak tam to maso dlouho už je. Fakt já prostě nevím, proč to dělám. Neznáte Borec na konec? Vy jste Borec na konec. Vím. A je tam tahle hudba, že jo? Není tam? Jo. No to maso tak trošku se smahlí, ale to nevadí. Víš, tamhle je nějaká holka, podívej. Ahoj. Pozdrav do videa! Šlápota. Pomoc. Na! Je to hotové. Au, au. Au, au. Trošku to vychladíme, vím, že takhle se to asi nedělá. Chápete, ne? Ten studený vzduch jde okolo toho masa takhle, jak s tím hejbu, takže ono to bude chladné. Nevím, jestli to reálně takhle funguje, asi ne. Nevypadá to úplně nejhůř, čekal jsem, že to bude úplně spálený, ale myslím, že tohle bude asi docela v pohodě, je to měkoučký. Asi to nebude vyloženě neudělaný. Zkusíme si to rozříznout, takže si umejeme nůž. A uvidíme, jak to na tom teda bude. Jo, tady to je takový velký, tak zkusíme. Vidíš, je to udělaný. Je to udělaný i ve prostřed. To znamená, že to bude dobrý, takže se nemáme čeho bát. A teď se jdeme vrhnout na krevety, který miluju a který si tady dneska společně uděláme. To znělo jak... Tady to jsme si odložili, tady máme krevety, je jich tam hrozně moc, nevím co to je za krevety, nevím prostě krevety. Ty si dáme na pánev a uděláme si je. Jelikož nemáme citron, se kterým bychom si to udělali, tak ty krevety budou dneska asi jenom v takový tý základní chuti, která není moc cítit. S tím citronem je to vždycky mnohem lepší, pak je ještě dalších x způsobů, jak se to dá udělat, co se do toho ještě dá přidat. Ale jelikož to potřebujeme do polívky a ne jako třeba přílohu k něčemu, myslím, že úplně v pohodě. Krevet se tam nemá dávat moc, protože oni potom pustí vodu a tu vodu stejně musíte z té pánvičky vylejt. Takže nejdřív je tam teď prostě dáme a počkáme, než nám pustí vodu. Tu vylejeme, potom to posolíme. Vidíme, že máme tady to opravdu... Když mě opustila krevet, já, když mě opustila, měl jsem hlad. Uplavala v moři slz, ani nezamávala a sama dala rá. Baby girl, která neměla co jíst, krevety byly v hrnci. A nenadarmo se říká, že je oranžová, když se udělá. Kreveta velká jak raketa, kdybych tenkrát u Větnamce zaklepal. Místo toho, že jsem tam jenom stál, možná by mi po večerce něco dělal. Kreveta, dlouhá jako špageta, to je v naší republice rarita. Udělal bych pro ní cokoliv, přílohu na přání, nasadila by mi klepeta. Kreveta velká jak kreveta, kreveta je svoje kreveta. Z biochovu jedině krevety, do mojí pusy krevety.
Sakra, bože, pane Jelimane, co se to děje? Hele, dáme tam těch krevet víc, protože já mám prostě rád akci, nechci je všechny sníst s tou polívkou, chci některý sníst i samotný, takže mi nevadí, že se to tady trošku zavodní, že to bude trošku takový nic moc. Vidíte, jak z nich krásně jde ten dým tady úplně? Je to tím, že to je hrozně horký pod nima, takže se to začne okamžitě rozpouštět. Ty krevety pak půjdou i dát od sebe, vidíme, že jsou všechny zatím ještě zmrzlý v sobě. No a zkrátka to bude dobrý. Takže teď čekáme na to, než ty krevety pustí vodu, tu vylejeme a potom posolíme. Mimochodem dělat si tady ty dodatečné věci do těchto těch ramenů je úplně super, je to nejlepší nápad, protože bez toho je to furt jenom taková obyčejná, dejme tomu čínská polívka, i když tady ty velký rámeny chutnají trošku jako líp. Ale furt je to čínská polívka bez ničeho a proto my si tam právě dáváme to maso, ale i ty krevety, aby to mělo jako spoustu chuti. Sice to pálí jak prase, takže to možná ani neucítíme v tom. To ještě uvidíme za chvíli, ale myslím, že je to takhle vždycky lepší. Můžeme se podívat, že vody je už tady docela dost, ty krevety to opravdu pouštějí. Už se i poměrně oddělují od sebe. Ale ještě chvíli počkáme, ty vody pořád přibývá a přibývá. Jdem to vylej. Voda odtéká pryč, tímhle tím držíme ty krevety, aby byly furt v té pánvi. A vidíme, že nám tam nezbyla žádná voda, krevet tam ale zbylo všechny. Takže to jdem dát zpátky sem, posolíme to a to už je všechno, co s nima budeme dělat. Bereme si sůl, se solí nešetříme, protože jinak to nebude mít žádnou chuť. Tak jo, na těch krevetách poznáme to, že se dělají podle toho, že jsou oranžový. Vidíme, že nám tady začínají oranžovět, tyhle krevety nejsou předvařený, takže celý ten proces, jak se to zabarví, vidíme už od začátku. Ty předvařený by už byly takový na oranžovělý. A teď to chvilku tady ještě povaříme a potom to bude už připravený ke konzumaci. Nečekáme moc dlouho, udělej se během minuty, maximálně dvou, je to úplně v pohodě. A to jak ty předvařený, tak i ty nepředvařený. Prostě trvá to vždycky hrozně krátkou dobu. Takže pozor na to, abyste nedodělali. Vidíme, že ty krevety už jsou úplně oranžový, takže se nebojíme je normálně vyndat. Možná jsou dokonce i moc už udělaný. Takže stlumíme oheň, vyndáme, dáme je někam bokem a potom už si uděláme teda tu polívku. Ty holčičko, já jsem trochu nahej, ukážu ti, že mý prdy voněj. Teď už si jdeme konečně udělat ten rámen, nedělá se to v pánvi jako ty ostatní věci, co jsme si tady dneska dělali, ale v hrnci, kam si nalijeme, tuším 550 ml vařící vody, já jsem línej počkat, než se ta voda uvaří, takže jsem si to udělal tady v tomhletom. Tuhle vodu tam nalijeme, vidíme, jak to kouří, to je záběr, co jo. Záběr. A necháme vodu, aby se začala vařit, ačkoliv už teda měla být vařící, ale jak vidíme, bohužel není. Pro rychlejší var použijeme ještě tady tu pokličku, protože jak víme, ten vzduch, který tam je, ten horký, nebude mít kudy unikat, pokud na tom je ta poklička, tím pádem ta voda se bude vařit rychleji a my do toho za chvíli už budeme moct dát tu naší polívku nebo polívku rámen. Dali jsme si tady minutku na 5 minut. Podle návodu, který je na tom rámenu, tak se má čekat 4,5 minuty po tom, co se to začne vařit v té vodě. Potom do toho ještě můžeme přidat nějaký ty naše věci, ať už je to maso, anebo ty krevety, které tady máme. A potom už to budeme servírovat. Na každou svině se vaří voda, proto se už vaří voda i nám. A my tam teda dáváme rámen. Ty nudle vypadají takhle, není to nic moc, je to takovej styl normální čínský polívky. Na většinu rámenů, co jsem zvyklý, tak tam ty nudle vypadají trošku jinak, jsou takový mohutnější. Ale to nevadí, jsem právě zvědavý, jaký to bude, tenhle ten rámen je super spicy, ale mám ho poprvé, takže nevím, co si o tom mám myslet. No a uvidíme to až u toho mýho krásného intervia, kde budu odpovídat na otázky, které jste mi napsali na Instagram. Dáme si tam polívkovou směs, tu mám teďka v ruce, už jsem ji rozdělal, jen trošku tady. V obědu tu polívku, v obědu dědu. Vypadá to docela dobře. Pak máme ještě směs nějaký zeleniny a podobně, ale je tam hodně hub a žádný maso nejspíš, takže tohle to vyhodíme, protože já huby nemám rád. Snažím se nudle oddělit od sebe, protože je to ve vařící vodě, takže už to celkem začíná jít. Mezi tím, co se to dělá, si nakrájíme tady to masíčko, to tam za chvíli hodíme. No, musíme to ale nějak stihnout. Nakrájíme ho na takový miniaturní nudličky. Nebojte, kluci, s učňáku. Já vím, že teď vaše kulinářský ego brečí, ale vůbec to nevadí. To jídlo totiž budu jíst já. A ne, vy. OK, tady máme nějaký maso. To sníma. Dobře udělaný, ne? Na minutce vidíme, že máme ještě minutu a 10 vteřin. Jdeme to tam všechno přidat, ať se to onem ještě ohřeje. Najednou to není obyčejná polívka. Najednou v ní je
víc masa než nudlí. Opravdu jsme nešetřili. Vůbec to zatím nemá takovou tu pořádně pikantní vůni, takovou tu, že ti to vypálí nos i pusu. Podle toho, jak je to cítit, bych zatím řekl, že to bude v pohodě, což je dobrý, protože u toho Asku aspoň budu moct na ty vaše otázky normálně odpovídat. Takže myslím, že to bude dobrý jak pro mě, tak i pro vás. 10.4.98. Narodil se kluk a byl to asi osud. Svoje plány, cíle, od jakživa měl, nevím, jak to pokračuje. Můžeme se podívat, že ty vody tam doopravdy teď už ubejvá. Takhle, kdo z vás zná tady ten instantní rámen, tak nejspíš víte, že se to jí s tím, že tam je minimum té vody. A takhle to bude odpovídat, takže je to úplně v pohodě. Není to jako rámen, který si dáte někde v Sapě, kde bude prostě takový množství té polívky, že umřeš. Ale to slovíčko rámen v tomhle případě znamená spíš nudle. Akorát my jsme si k ním udělali maso a krevety. A je to hotový. Vyndáme si nějakou misku. Je to červený, tak použiju červenou, aby to zbývalo. Bude to mít takovou trošku kamufláž v tom. Minimálně ty krevety. Já se toho bojím, ono je to hrozně horký, takže si vezmu tady rukavice, abych to tam mohl v klidu přelít do toho. I tak si myslím, že toho bude moc. Ale jo, vešli jsme se, je to akorát. Podle mě to vypadá opravdu dobře, vidíme, že tady máme spoustu masa, nějaký krevety, myslím, že to bude fakt dobrý. A v dalším záběru už se přesuneme přímo na Ask. Ahoj, jsme zde, je tady naše finální scéna, ve které to budeme jíst. Mám tady na telefonu připravený nějaký dotazy, které jste mi položili přes Instagram. Já se tady ještě přisunu a jdeme na to. Jsem si dal jenom tak jako kousek na ochutnání a pálí to skutečně jak prase. Má to dobrou příchuť, je to takový kuřecí, takový klasický. Ještě s tím, že tam máme to masíčko, tak to je dobrý, ale pálí to dost, no, takže jdeme na první otázku a před tou první otázkou si rovnou trošku porvu. Ježiš, to je zlý. Vezmeme si tady ještě pití, aby jsme to mohli zapíjet. Fanta fialová, moc dobrý. Jdeme na to. Hraješ furt LOLko? LOLko už aktivně moc nehraju. Mohli jste teď vidět pár videí, co jsem natočil, ale byly to vlastně hry, které jsem si teď dal po hrozně dlouhý době. Naposled jsem hrál aktivně v minulý sezóně, když ještě nebyly ty nový itemy ve hře. Ananas 37 se ptá. Vážně se jmenuješ Vidrail? Yes, je to tak, skutečně se jmenuju Vidrail. A jenom já jsem ten Real Vidrail, takže běžte k tomu druhému pod video a napište mu hashtag Real Vidrail. Jsem já. Tak jdem si dát trošku víc, mám tady v tomhletom soustu i krevetu, takže se těším, že to bude mega dobrý. Musím to trochu pofoukat, protože věřím, že to ještě je vařící. A tady na tom je dost blbý, že jak to hrozně moc pálí, tak ty nepoznáš, jestli je to vařící, anebo tě to jenom pálí, takže nevíš, jestli už jíš to jídlo, když aniž by tě to opařilo, a nebo ne, že jo. Začínám se trochu potit, myslím, že to bude ještě zajímavý. Další otázka, kdy bude doskladněnej merch? Merch by měl být ready. Dneska, když to točím, tak je 5.5. A já myslím, že merch by měl být nejpozději 25.5. Myslím, že tak 20. to budu mít u sebe a začnu to prodávat. Takže se můžete těšit. Kdo o to nechce přijít, sledujte mě určitě na mém Instagramu MentalSniff, který teď vidíte tady na obrazovce. A budu moc rád, když mě podpoříte, když si ten merch koupíte. Slibuju, že ten merch nebude vypadat špatně, bude vypadat mega dobře, bude mega vypimpenej. A dokonce s ním natočím i klip, takže si ho budete moct prohlídnout, jak reálně vypadá, než si ho koupíte. Další otázka. Jsi teď už čistý? Jo, jsem čistý už od 1. ledna a jako nevím, co k tomu říct. No, je to nuda, ale je to úplně v pohodě, je to easy. Jak ses dostal k rapu? Tady to je otázka, kterou mi často někdo pokládá. Kdo z vás to neví, tak mám i hudební kanál Steve Sniff, odkaz na ně máte v popisku. No a jelikož už dělám rap nějakou tu dobu, tak jak říkám, na tuhle otázku už se mě ptalo docela dost lidí. A je to tak, že když mi bylo asi 16, tak jsme se bavili s Pavlem Protivou, byli jsme feláci, felili jsme dost často. No a jednoho dne jsem si říkal, že druhý den nechci do školy, tak jsem napsal Pavlovi, jestli nechce pofelit, že bych k němu ráno přijel místo toho, abych šel do školy, že to prostě zatáhnu a ráno přijedu k němu. No a u něj jsme se potom teda naladili do dobrý nálady. Já jsem říkal, že bych zkusil nahrát track, protože on měl doma mikrofon. A on říkal, že proč ne, že mi rád jako dá tu příležitost to u něj nahrát, že mi to upraví ten song potom. Jsem říkal OK, nahráli jsme track a ten můj první track není zas tak špatný. Jak říkám, není zas tak špatný, ale není teda ani nějak dobrý. A ještě se k němu jednou tady dostaneme, protože vím, že se na to ještě někdo ptal, takže jdeme zatím dál. Já se tady s dovolením ještě trošku napapám, protože ono je to hrozně dobrý. Pálí to jak prase, ale je to hrozně dobrý. Už mám úplně krásně vorosený čelo, vy to asi nevidíte, ale začíná to působit. A my se teda vrhneme na další otázku. Jaký máš vztah s nikotinem? Plánujete další tracky?
Kdo neví, nikotin, neboli předtím plastik, je můj kámoš, se kterým děláme v podstatě hudbu už od té doby, co jsem začal. Vztah máme určitě furt v pohodě. Není to tak, že bychom byli v neustálém kontaktu, protože já moc jakoby s lidma ohledně hudby se nějak furt jako neustále nebavím, nebo nemám potřebu nějak udržovat ty kontakty, furt něco hrotit a takhle. Ale vím, že je to vlastně člověk, na kterého se v nějakých takovýchhle věcech určitě můžu spolehnout, který vím, že mi pomůže, když budu potřebovat. Takže za mě určitě super. Další tracky zatím neplánujeme, ale třeba ještě do budoucna něco vyjde. Určitě jo. Další otázka je tady, nelitoval jsi někdy tetování na obličeji? Hele, nelitoval. To je taková věc, kterou... Krka na obličeji je v podstatě věc, kterou musíš nějakým způsobem procítit. Nebo nemusí to tak být samozřejmě u každého, jsou lidi, co se dělají kérky úplně jen tak, ale ty věci, které mám na obličeji, tak je tam mám kvůli tomu, že jsem je prostě fíloval a že jsem je na tom obličeji chtěl. Teď tady sedím o 5 let později, od té doby, co jsem si je nechal udělat a jsem s tím furt úplně v pohodě. A pokud se ptáš jako na problém, jestli jsem s tím neměl problém najít práce a takhle, tak vůbec. Jako všude, kam jsem chtěl, kam jsem už přišel na pohovor, tak mě rovnou na jedničku vzali. Takže myslím, že úplně v klidu. Jaký byl tvůj první track? Hele, tohle už jsme tady měli, to byl ten track, co jsem nahrával u toho Protivy, jak jsem říkal. No a tenhle ten track, ten se jmenuje Aokigahara, je tam dokonce Protiva i na featu, protože když jsem byl u něj a šel jsem čůrat, tak on tam něco mezi tím zandal do mikrofonu, no a pak se z toho vyklubalo to, že je tam teda na featu. Mimochodem tam zní dost dobře. Koho to zajímá, určitě si to můžete jít pustit. Jaký máš zájmy mimo hudbu? Těch moc není. Teď poslední dobou nemám moc vyloženě zájmy, ale mám takový hobby, jako je třeba starat se nějakým způsobem o sebe, hlídat si stravu, cvičit a takhle. Ale že by mě vyloženě bavila nějaká jiná aktivita, kterou bych chodil dělat třeba ven nebo něco, tak to nedokážu říct, to asi úplně ne. Ale jak říkám, no, každý den se snažím nějak posilovat nebo cvičit, hlídám si kalorie, takže jsem neustále v podstatě buď v dietě, nebo v režimu, který je vhodný pro posilování. Jo, dáváme dál. Jím toho hrozně moc málo, takže si dám víc. Mimochodem nepálí to až tak moc, jak jsem čekal. Čekal jsem, že tady budu umírat, ale zatím jsem jenom takový orosanej. Ale je to tím, že to jim pomalu. Myslím, že kdybych to jet jako rychlejš, tak bych umřel. Takže to jdu trochu dohnat. No ty kráso, tohle už je o něčem jiným. Tohle už je hodně o něčem jiným. Co plánuješ do budoucna? Jinak si velmi sympatický týpek a posílám positive vibes. Děkuji. Do budoucna plánuji rozjet tady ten kanál. Mám s tím trošku problém, protože content, který jsem doteď dělal, tak porušoval v podstatě guidelines na YouTube a nechtěli mi kvůli němu povolit zpeněžení. A teď, když už to zpeněžení mám, tak pokud budu dělat ten content furt dál, tak mi to zpeněžení zase zrušej nebo mi dokonce smažou kanál, jsem slyšel, jo, takže... To není úplně ideální, zatím se furt hledám, ale co plánuju do budoucna je teda starat se dál o sebe a rozvíjet svůj YouTube kanál, popřípadě natočit nějaký hudební klip. A prostě tady ty věci, které dělám furt, tak v těch se chci nadále zdokonalovat. Kolik tě? Narodil jsem se 11.3.1999, v březnu mi teď bylo 22 let a mimochodem takový fun fact je, že mám narozeniny ve stejný den jako takový ten Vítek, co natáčí taky tady na YouTube a hodně lidí mi píše do komentářů, že se občas vyjadřuju jako on, takže mi to přišlo zajímavý, že týpek právě říkal v nějakém random videu, co jsem viděl, že má narozeniny 11.3. jsem říkal to já taky, že to mi přijde fajn. Další otázka je, jestli hraju na nějaký hudební nástroje. Hele, popravdě nehraju, mám hrozně rád piano, když jsem byl malý, tak jsem chtěl chodit na piano. Ale byl jsem hrozně neschopný se to učit. Mě nebaví totiž takový ty věci, co se v hudbě musíš učit a to jsou nějaký jako tóny, nějaký prostě noty a takovýhle věci, tak to jde úplně mimo mě, nemám to rád. A díky moderní technice to v podstatě při dělání svojí hudby ani nepotřebuju, za což jsem moc rád, ale jak říkám, na žádný instrument tedy nehraju. Máš holku nebo kluka? Mám holku, sedí tady teď se mnou, pojď sem. Pojď sem. A tady jsme takhle spolu, sluší nám to, ne? Můžeš. Jsem tě vyhnal, viď? Víte, jsem jí odstrčil jako správný barbar a ona teď zase leží. Další otázka je, kouříš? Ty vole, já už nemůžu mluvit, tyjo. Takže další otázka, kouříš, popřípadně kolik denně? Poslední dobou to mám tak, že spíš častěji nekouřím, ale jako občas si samozřejmě nějaký to cigárko dám, dopřeju.
a potom zase třeba 3 dny kouřím a potom nekouřím. Já mám vybitou baterku. Ne, vybíjí se mi baterka, hned jsem zpět. Jsem zpátky, jsem už úplně vorosenej, moc to nezvládám. Je docela štěstí, že to jim tak pomalu, protože jinak bych se tady asi poblil. No ale jdeme dál, musíme to už mít za sebou, takže se pokusím trochu zrychlit. Kdybys měl možnost se za 1 000 000 korun vzdát hudby, udělal bys to? Upřímně asi ne, protože jako s 1 000 000 se dá sice udělat spoustu věcí, ale když se trošku do té hudby opřu, když prostě budu mít nějakou mánickou náladu, bude se mi hrozně chtít něco dělat, jako co se týče hudby, udělám třeba album, natočím 3 klipy z ničeho nic, tak věřím, že vystřelím a potom by pro mě nebyl problém si ten 1 000 000 udělat právě i tou hudbou, potažmo ještě merchem. Ale jak říkám, furt dokola, tak já tu hudbu neberu jako práci, nesnažím se hnát to na sílu, není to tak, že bych každý den si říkal, že mám prostě nějakou potřebu zase nahrát track, nebo prostě dořešit nějaký klip, nebo něco. To prostě není můj styl. Nechceš do politiky? Myslím, že kdybych já šel do politiky, tak by skončil celý svět. A když už je tam Ferry, tak tam asi nepotřebuju být i já. Máš nějakou inspiraci? Ale přímo inspiraci jako nečerpám z nějakých jako konkrétních věcí, nebo takhle. Inspiraci čerpám spíš z toho, že třeba někam jedu na nějakou dobu, tam si odpočinu, prožiju tam nějaký zajímavý věci a celkově z nějakých zážitků nebo z poznávání nových věcí, tak to mi dělá v podstatě, to mi dělá dobře, to mi dává takový ten stav, že přijedu zpátky domů a jsem prostě ready, mám vyčištěnou hlavu a jsem zase ready nějak fungovat. Takže tohle to je moje inspirace a myslím, že to tak má i spousta z vás. Co posloucháš za hudbu? V první řadě bych chtěl říct, že moc neposlouchám český rap, snažím se být v obraze, ale čím dál tím víc vidím, že vycházejí samý jako tracky, který vyloženě nemají co říct a táhne se to spíš na zajímavý klip, což teda úplně moc neuznávám jakožto posluchač, takže český rap neposlouchám vůbec, nějaký anglický a jinak poslouchám takový nějaký rubačky, jako je Frenchcore, potažmo Hardcore, dejme tomu, že tak. Tahle otázka není moc friendly, ale prostě jestli bude víc videí, jako jsem dělal předtím. Hele, na rovinu, content, který jsem dělal předtím, se nehodí na YouTube a jestli chci na YouTube nějak pokračovat a do budoucna rozvíjet svůj kanál, tak takový content prostě dělat nemůžu. Musel bych ho dělat na jiný platformě, ale bohužel žádná taková platforma neexistuje. Možná bych si na to založil klidně nějaký Patreon, nebo jak se to jmenuje, ale nevím úplně přesně, jak to funguje, jestli by to šlo třeba uploadovat nějak tam, nebo jak to udělat. Ještě nad tím přemýšlím, ale na YouTube už tyhle ty věci asi vycházet nebudou, no. A pokud jo, tak to budu muset vymyslet tak, aby to zase bylo ve formě, která nikoho neohrožuje. Další otázka. Jaké byly začátky v tvé tvorbě a celkově v tvé kariéře? Hele, řeknu to takhle. Ono ty začátky jsou vždycky nejlepší. Člověk je v tom novej, v tom, co dělá, sice ještě může dělat nějaký chyby, nebo úplně neví, jak to na scéně třeba funguje, nebo někde v tom oboru, který on dělá. Ale má z toho neskutečnou radost, máš vždycky drive, a ten drive je právě to, co ty na tom začátku potřebuješ, aby ses odrazil od toho dna. A tenhle ten drive postupem vyprchává. Určitě, když budeš prostě tady na začátku, tak budeš mít mnohem větší drive, než když budeš někde tady u konce svojí kariéry, kdy už to děláš v podstatě jenom proto, že musíš. Samozřejmě pro člověka, který třeba miluje hudbu jako já, tak pro mě to taky neznamená teď, jako že bych to bral jako práci nebo něco. Ale prostě takový to počáteční nadšení, takový to, proč to děláš, tak to postupně vyprchává. A nahrazujou to spíš takový pocity, jako že to děláš už automaticky, no. Není to tak, že by z tebe úplně vyprchalo jakoby to, co dělá tu tvoji tvorbu jako tebou, nebo to, co dělá tu tvoji tvorbu real, ale prostě už to začneš dělat tak nějak víceméně víc a víc automaticky. Pominem-li tuhle blbou situaci, plánujou se do budoucna nějaký akce, ideálně v Plzni? Hele, až skončí korona, tak určitě v Plzni bude akce, budeme tam i s plastikem, nebo teda teď už s nikotinem. A doufám teda, že budou samozřejmě i další shows v městech, jako je Praha, Brno, Ostrava, Liberec a každý větší město po České republice. Rád bych si zahrál úplně všude. Vlastně než začala korona, tak jsme odjeli tour Dej si to na hlas. A bylo to fakt super, byly to super zkušenosti. Takže teda doufám, že v co nejbližší době si to budeme moct odjet znova, tentokrát už na ostrov v plný výbavě. Hele, tady Renda se mě ptá,
Co tě naplňuje? Naplňují mě ty věci, o kterých už jsem mluvil, že z nich čerpám inspiraci, a to je přesně třeba nějaký cestování nebo nějaká dovolená, na který vypneš, poznávání nových lidí, poznávání nových věcí, no a zkrátka i nějaký třeba spontánní akce, ze kterých mám pak dobrý pocit, ze kterých si odnesu dobrý zážitek. Tohle všechno mě v podstatě naplňuje a jsem za to moc rád. Kde jsi se seznámil s Opatem? Opat mě začal sledovat vlastně na Instagramu. Byla tam nějaká vzájemná sympatie, protože prostě já jsem udělal nějaký track, kde jsem ho vzpomenul, což bylo celkem random, on to teda asi slyšel. Pak mě začal sledovat, napsali jsme si, a jako je to úplně v pohodě týpek. Nedávno jsem, asi měsíc zpátky jsem byl u něj v Ústí a je to úplně mega v pohodě týpek. Podle toho, jak on působí třeba na internetu, tak byste do něj vůbec neřekli, že dokáže být v reálu jakoby tak vyčilený. Ale je úplně normální, je to úplně normální týpek a je mega v pohodě. Co děláš za práci? Hele, živím se tím, že rapuju. Dostávám peníze ze streamovacích služeb, jako je Spotify, a potom ještě prodávám merch a to mě v pohodě uživí. Není to tak, že bych byl milionář, jak můžete vidět, bohužel nesedím ve vile ani na jachtě, ale uživí mě to, takže je to fajn. Ale máme už skoro dojedenou, zbývá nám tam jenom nějaká jedna, dvě krevety. Takže dávám ještě další otázku v rychlosti. Proč je v nadpisech napsáno reálný příběh a pak ve videu říkáš, že není reálný? Ne.